tak my jsme jako byli určitě nastavení na to, že prostě chceme jít a toho Itala porazit ještě jednou. Nicméně to počasí nám do toho hodilo, jak se tak říká, vidle. Je to obrovská škoda, myslím si, že se ty zápasy mají rozhodovat na hřišti, ale bohužel. A když jsme se šli znova rozcvičovat, my jsme holkám řekli, že ať jsou prostě nastavený na to, že se hraje. To, co bude dál, ale důležitý je ten mindset, to nastavení, že se prostě hraje. A to, že se odehrála půl směna, pak to znova spadlo, tak to už prostě s tím nikdo nic neudělá, ale jako my jsme si to zasloužili a my jsme toho Itala porazili, otočili jsme s nima ten zápas a myslím si, že to je zasloužený, protože jsme na turnaji neprohráli. Jako nikdy není jednoduchý vybrat 17 hráček z celé České republiky. Rozhoduje se podle dovedností jak softballových, tak psychických, nahraných zápasů, aktuální formy a tak dále. Takže my jsme vybrali podle našeho mínění s realizačním týmem to nejlepší, co tady v České republice je do 15 let a musím říct, že mi to ty holky potvrdili a jsem za to strašně ráda, protože to je nejvíc, co si trenér může přát, když ty hráčky potvrdí ten výběr, který ten realizační tým udělal. Takže já jsem jako velmi spokojená. Tohle rozhodnutí, které jako padlo teďka vlastně nedávno, tak já jsem z toho nadšená. Doufám, že holky potom jim to dojde, že vlastně se dostali, kvalifikovali na mistrovství světa. Samozřejmě to jenom o tom jednom ročníku, který pokračuje dál, 2010, ale prostě je to zásluha i ten postup těch 2009, který tady byli. Jo, a který to mistrovství světa hráli vlastně loni, ale je to i jejich zásluha a já opravdu jsem na holky strašně pyšná a jsem na ně hrdá, co tady dokázali a ten postup na ten svět je opravdu zasloužený. Holky moje, makejte dál, protože jste skvělí a vy, co ještě budete pokračovat v kadetkách, tak buďte lepší, než jste teď a vy, co jdete dál, tak hodně štěstí a prostě makejte a český softball vás potřebuje. Tak speciálně je to v tom, že tady jsou ty domácí fanoušci a že jich je tady hodně. To si myslím, že je jako úžasná kulisa a já bych všem chtěla moc, moc poděkovat, že tady byli, že fandili, že nás podporovali a jsou součástí toho úspěchu. Potom samozřejmě patří velký dík mému realizačnímu týmu, bez kterých bych tady určitě nestála a neměla na krku tu zlatou medaili. Takže i jim patří velký dík a díky kamarádi. A v neposlední řadě bych chtěla poděkovat pořadateli Youders, který, oni jsou v tom skvělí, v tom pořádání, ale vždycky dokážou prostě něco navíc vyšperkovat takovej nějaký turnaj a za to jim patří obrovský dík všem, včetně Zuzky Stronerový a dalším prostě dobrovolníkům a holkám u jídla a skórerům a hlavně těm hřišťákům, který odvedli neskutečnou práci. Takže díky Youders Praha.